Začátek jara oslavili děti z mateřské školky Pracoviště Lidická tradičním setkáním u Říčky Bělé. Vynášení zimy patří k našim tradičním každoročním akcím. Vycházíme v průvodu vedeném babicí zimicí od naší sedmitřídní mateřské školy. Společně s rodiči i veřejností jdeme k Říčce Bělé, kde proběhne vždycky krátký program dětí ze všech sedmi tříd naší mateřské školy. Potom moren zapálíme a pošleme po proudu Říčky Bělé. A protože děti vedeme k tomu, že přírodu musí chránit, vždy moranu vyrobíme z materiálu přírodních. Ze dřeva, z papíru, ze sena a ze slámy. Tedy z materiálu, se kterými si příroda poradí. Včera byl děti první jarní den a to znamená, že jaro včera už pootevřelo trošku vrátka. Seznamování dětí s tradicemi patří neodmyslitelně do našeho školního vzdělávacího programu. Tyto akce lze uskutečnit i v dnešní uspěchané době a dnešní akce je toho důkazem. Pro nás je to zároveň příležitost, jak se neformálně seznámit s rodiči, jak se potkat s veřejností a v neposlední řadě tato akce vždy přiláká spoustu zvědavců z okolí a myslím, že všichni společně zde prožijeme pár pěkných chvílek a odcházíme jarně naladění. Velké poděkování patří zahradnictví Lebiš za poskytnutí prostor ke uskutečnění této akce. Dále pak vodárnám Boskovice za to, že nám každoročně připustí trošku víc vody v Říčce Bělé, aby nám morena krásně uplavala za hory a za doly a v neposlední řadě místním hasičům za odborný dohled nad celou akcí.